Určitě všichni znáte hru Sonic něco. Sonic X Theme Song je úplně boží. A jak jsem dočul, neklikni na tohle video, dost náš epileptický zachvat, tak zítra, nebo dneska vlastně už ne, bude na světě Neklikej na tohle video 2, nebo vlastně tančíme 2, něco takového v tomto stylu. Tak a tohle bylo tohle info asi všechno. Viktor přes chvilkou u mě byl a já zase byl možná u něho. Jeho kanál, když to bude v popisku videa. A že bych udělal druhý Lemon Challenge možná. Ale počkáte, já jsem se měl rozsvítit. Před tímhle? Ne, zasínám. Tak. Je to lepší. Jo, Benosu, pojď sem. No nic, já myslím, že to bylo pro tuhle první část tady tohoto super info všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, komentář, sdílejte, budu rád, úplně mega moc rád, když sdílejte. Mějte se krásně a...